Jaký máte business model? Jestli to můžete nějakým způsobem upřesnit. Můj business model není samozřejmě nic cílenýho, všechno se stalo skrz jako lásku k hudbě. Moje zdroje příjmu jsou živý hraní s kapelou, je to nějaká produkce. Hodně jako aranžuju, hodně píšu. Leny, teď jsem dělal koncert, Činasky dělám se symfonickým orchestrem. Takže s tímhle se jako hodně roztrh pytel. Takže tohle mě jako hodně baví a je to jeden ze zdrojů příjmu. Business model, tam ti odpověď na tvou otázku. Vlastně začínám využívat svých znalostí z konzervatoře, který jsem si myslel, že mi budou jako k prdu k tomu v tom mainstreamu. V 16-17 jsem začal aranžovat big bandy, smyčcový kvarteta, tyhle ty věci a říkal jsem si, kdy já tohle budu potřebovat. Se mi to tak hodí, pomáhá si vlastně odlišit od těch třeba beatmakerů, kdy jsou přesně ty mladí kluci, kteří jsou úplně fantastický v tom, co dělají, ale prostě tenhle ten přesah nemají. Když přijde popař, řekne mi, hele, chceš něco v rámci vážné muziky nebo se smyčcema, tak já jsem schopný komunikovat i s touhletou frakcí, i s touhle frakcí a baví mě to hrozně propojovat. Vlastně snažím se vlastně z těch subžánrů, kterýma jsem si prošel, infiltrovat ty věci do toho popu se za těch vlastně už 25 let. Od té doby, co jsem si to řekl, se automaticky stalo, že ten pop je tímhletím hrozně ovlivněný a vlastně začalo být cool prostě používat gospelový R&B věci v popu, takže tohle mě jako baví a tohle mě odlišuje od té konkurence, ale není to vůbec žádný, není to plán žádný, je to business, ale žádný plán to není. Samovolně to stále jenom dělám, co mě baví. Využil jsem toho, v čem jsem jako originální a co umím jinýho než vlastně většina, ten mix. Luky, chceš něco říct? Business model, hele, to je skvělá otázka. Já žádný ale nemám. Já nemám žádný business model, já si připadám jako úplný elito. Ale určitě je dobrý mít jako v hlavě srovnaný, co člověk musí jako udělat, na co nesmí zapomenout. Je to osa, je to, když jsi autor, je to intergram, když jsi výkonný interpret, když něco někde nahráváš. Takže každý producent by měl mít samozřejmě vyplněný intergram. Potom je to nějaký honorář za tvou práci. Potažmo, když mícháš tu skladbu, tak mysle na to, že za to se taky třeba dá platit zvlášť. Když mícháš, tak existuje v Čechách organizace Oáza. Mě to překvapilo, jakože mě přišly nějaký relevantní peníze z toho. Jo, no tak to právě, když si to i mícháš, a tak ty máš ty zase. Už vidím Reelsko. Final.